změnit způsob, jakým vydělávám peníze, jestli jsem časově svobodná nebo finančně. A na toto téma já jsem pozvu odborníka na slovo vzatého, kolegu viceprezidenta PM Česká republika, pana Oldřicha Varela. Tak Oldřichu, jak to bylo s vámi a s tím biznesem v PM? Já vím, že váš příběh je krátký, ale velmi, velmi silný také. Krásný večer. Chtěl jsem být tvrdý a chtěl jsem říct nenahrávat. Ale dělám výjimku, jsou ty Vánoce, takže jestli si to nahrávat, tak můžete. Příběh je ano krátký, protože já jsem viděl příležitost. Krásný příběhy, produkty fungují, všichni to víte, všichni jste je vyzkoušeli, kdo ještě ne, tak vyzkouší a zažijete si to své. Víc energie, lepší spánek, lepší záchod, jo a tak. To si zažijete. Přeju to každému samozřejmě a otázka je, jestli se vy dokážete vidět na něčem, co je tady na tom slajdu. A možná budu ji předsvakávat. No, protože nemáme publikát. Nemáme? Ne, aha, dobře, tak pojďme mi tomu, jestli vás můžu požádat. A vemte si klidně druhý mikrofon, když jsou ty Vánoce a vy jste to tady celý rok odmakala, tak já bych rád, aby hvězdou zůstala Karla. Takže já občas třeba něco řeknu a pak vždycky třeba nechám i to slovo i pro ní, protože víte, mít sny, mít přání, mít cíle, každý z vás, ať jste mladší, starší, ženská, chlap, možná občas přemýšlíte o tom, že byste se chtěli mít o trošku v životě. Možná si taky říkáte, že byste si to zasloužili. Možná jenom nevíte třeba, jak to udělat, možná nevíte, koho potkat, možná nevíte ještě, co se naučit. To je proces. Je to prostě proces v životě. Ale takhle děláme vánoční takovou tu besedu a vánoční prostě otázku i kvíz. Kdo by si jako dovedl představit, že by se mohl jít o trošku lépe? Kdo si dovede představit, že se může mít ještě o trošku líp? Jo? Takže nejsme na vrcholu. Jo? Ještě nejsme na vrcholu. Ona je otázka, kde je ten vrchol. Jo? Kdo ho kde má. Protože ono se může stát, že vy si splníte nějaký cíl, splníte si nějaký přání, ale pak tam ještě furt zůstávají nějaký sny. Ty jsou vlastně nevyčerpatelné. To nám přináší vlastně ta životní zkušenost. Koupíte si nový auto, já jsem si loni koupil 2 auta. Jen co jsem sedl do toho auta, za chvilku po týdnu jsem říkal, ty logo, a ještě tamhle to se mi docela líbí. Přitom jsem seděl v novém autě. Jo? Otázka je, jestli jste uspokojen tím, co docílíte, nebo do čeho dosáhnete. Takže nevždy to jsou materiální věci. Nicméně žijeme ve světě, který je závislý i na tom, že vyděláváme peníze. A peníze nám dávají jistým způsobem víc svobody a možnost volby. Protože pokud mám omezené množství peněz, můžu si koupit jenom to, co mě to je dovoleno. Pokud mám neomezené množství peněz nebo větší množství peněz, můžu si dokonce i vybírat víckrát. Můžu dokonce i nekoukat na ty peníze. Ale jak to udělat, když se koukáme okolo sebe a většina lidí s penězma bojuje? Je potřeba změnit nějaký přístup k tomu. A k tomu může být i třeba příležitost, kterou máme my v PM. Tady máme vyznačený určité, u nás je to podnikání. Síťový marketing je ještě taková zvláštní divize podnikání, prosím vás. Jo, zdroje příjmu jsou různé, můžete mít zaměstnání, můžete mít brigádu, můžete mít prostě důchod, můžete mít mateřskou, můžete mít prostě nějakou dividendu a tak dále. Můžete mít různý zdroje příjmu a pak máte podnikání v síťovém marketingu. Jo? A to je prostě jiná úplně liga. To je takový spíš životní styl. To se nedá říct ani podnikání, protože kdo tady podnikáte, prosím vás? Většinou podnikáte s tím, že děláte nějakou aktivitu a čekáte za to nějaký výsledek. Jo? Vyrobíte něco, prodáte to se ziskem například. Nebo někomu něco poradíte, když jste poradce, a chcete za to ty peníze. Protože jste ten čas tomu věnovali. V síťovém marketingu, pokud se nevěnujete přímému prodeji, tak můžete budovat, a říká se tomu pasivní příjem, budovat něco, co může fungovat pro vás dlouhodobě, ale až po čase. To znamená ne hned. Takže buď jste na začátku dobrý prodejce, a můžete být dobrý prodejce snů. To můžete. Ale musíte být dobrý prodejce. Pokud nejste, je potřeba se stát dobrým, a teďka to nazvu třeba lídrem, abyste inspirovali lidi okolo sebe, aby
zvážili, jestli se nechtějí mít o trošku líp, anebo jestli neřeší třeba zdraví. Protože potom můžou využít náš produkt. Ale já teďka budu mluvit o té příležitosti. Tady máme určité pozice s průměrnými příjmy, které se na tomto ránku vlastně dosahuje. Někoho uspokojí 350 euro, někoho 500 euro, někoho neuspokojí ani 8600 euro měsíčně. To, jestli tam dojdete za rok, za 2, za 3, za 5 nebo někdy, je skoro nepodstatný, protože někdy je i cesta cíl. Jo? My nevíme, co bude za 5 let, kolik co bude stát za 5 let. Nevíme to, my můžeme soudit jenom z dneška. Dneska by se mi 200 000 hodilo, protože, a teďka můžeme odpovědět, co chceme, ale za 5 roků třeba těch 200 000 bude stačit na úplně bohemský život, anebo naopak skoro na nic. Takže musíme to posuzovat z dneška. Ano, ale dneska nikdo z vás nebude vydělávat zítra 200 000 korun v rámci PM. To se nestane. To vám můžu skoro slíbit. Skoro bych řekl garantovat. Je to budování. A je to o tom změnit myšlení. Si něco vybudovat, abych měla, nebo abych měl. Jo? Je to prostě změna myšlení. A znáte možná knihu Myšlením k bohatství. Tam to není tvrdou prací k bohatství, že jo? A myslet je vlastně jednoduchý. I když vlastně složitý. My máme takový ten slogan, v angličtině to je, nebo řeknu to česky, jak to je, ten slogan? Jednoduše úspěšně. Výborně. Vidíte, hvězda? Jo? Jednoduše úspěšně. Je tady značka aut, která má Simply Clever. Česká, německá spíš teda. Jo, Škodovka. Ne všichni jezdí ve Škodovce, souhlas? My máme jednoduše úspěšně, ne všichni budou dělat PMko. Ne všichni zároveň budou používat PMko. Fitline prostě nebudou používat všichni lidé. V tom videu, který tady Karla pouštěla na začátku, Rolls říká, hledáme prémiový klienta, máme prémiový produkt, odměníme vás za práci, za výkon, a ten výkon je měřitelný tím, když se vlastně prodávají produkty, kteří si lidé můžou koupit, teď mi to tam přecvaknout, protože buď to vidí jako prostředek ke zlepšení zdraví, nebo podnikatelský prostředek. A my vlastně díky tomu, že tady máme nějakou možnost pracovat na tom biznise, na tom podnikání, tak zároveň jsou nám dávány ještě další odměny. Možná se tam zaznamenaly nějaké pozice International Marketing Manager vám nabízejí ještě další bonusy, které nejsou finančního rázu. Jsou to benefity. Příspěvek na autoprogram. Kdo máte auto? Kdo byste rád jezdil zadarmo? Jo? Dá se říct, každý by si našel jakoby důvod, jako proč bych mohl chtít mít firemní auto, který mu někdo platí. Jo? Jestli to je druhý auto nebo třetí auto do rodiny. My máme celosvětově BMW program. To je vlastně taky prémiová značka. Tak jako ne všichni jezdí ve Škodovce, ne všichni jezdí BMW. Je to v pořádku. Každý si vybere, někdo jezdí i v Dacia a je taky spokojený. A nic s tím nehodnotím. Prostě těch možností je mraky. U nás prostě jsme vybrali BMW celosvětově. Komu se to líbí, ať si ho vezme. Firma mu ho ráda nějakým způsobem zadotuje. Cestování, nikdo určitě se tady přihlásí, že rád cestuje. Je to tak? Já vám řeknu, a děvčata třeba budou souhlasit i nesouhlasit, ale Česká republika je nádherná země. Jo? Já ani nepotřebuji cestovat nikam do Tartárie. Prostě ještě jsem ani nepoznal Česko. Natož celý svět potom. Jo? Ale my žijeme v nádherný, krásný zemi, kterou skoro nikdo nezná. Z našich lidí, jako myslím tím. Jo? Prostě víc toho neznáme, než známe. Takže je to jenom bonus navíc, že můžeme cestovat 3x, 4x do roka placeno firmou. Jo? Ale když nebudete cestovat, tak si užijte Česko. Jo, je to krásná země. Pracovat na sobě je jedna z velmi důležitých věcí. Když vám firma platí tréninky, workshopy a tak dále, chtějte toho využít v rámci toho podnikání a vašeho růstu. Protože i peníze jako takový přijdou k tomu, kde je připraven. Kdo si v úvozovkách teďka řeknu zaslouží. To je takový drsný. Jako. Někomu je 50, 60 a tak dále a 40 let už pracuje. A vydělává furt ten nějaký průměr. Nebo to dokonce i pod. Co se stalo, když ty možnosti potom vlastně
změně tady režimu, toho kapitalismu, že jsme nevyužili naplno. Teďka řeknu tvrdou věc, je to vaše chyba, nebo vaše vlastně zodpovědnost. Že se nemáte tak, jak se chcete mít, to není chyba politiků. To není chyba ani sousedů. Ani neříkám, že to je vaše chyba. Je to spíš vaše zodpovědnost. Každýho zvlášť. Obviňovat můžu opravdu jenom sebe, že se nemám tak dobře, jak chci. Protože ty možnosti jsou. Jestli může mít někdo miliardy a nikoho toho nezabil, no, tak proč nemít třeba 100 000? Když to vezmu teďka trošku jako vynapluváta, říká se, že v průměru každý Čech má volných 300 až 400 000 korun na účtě. Každý. To je nějaká statistika bankovní, jo? 300 až 400 000 korun českých k dispozici volných. A teďka nechci se ptát, to je individuální věc, ale jen tak si vnitřně řekněte, jsem to já, že mám volných 400 000, když to teda má v průměru každý Čech. A jak to, že to nemám, pokud jsem taky tady v téhle zemi. A umožní mi to dělat, co bych chtěl, nebo co bych mohl. Všechno tady můžu dělat vlastně. Jsou i příležitosti v době krize. Já jsem se zapojil do síťového marketingu už před lety, ale dopíjem teďka po té hodnoce, co jsem měl, protože přijde krize. A síťový marketing je příležitost, kdy lidi budou hledat svoji druhou nebo třetí možnost vydělávat peníze. Oni budou mít nějakou práci a nebude jim to stačit na život. To bude drsný. To přijde, to vás nechci strašit, to se stane. Jo? To vidíte, co se děje. Furt se všechno zdražuje, ale příjmy tolik nerostou, je to tak? Takže lidi budou hledat druhou a třetí práci. Zdroj příjmu. No ale nebudou mít na to dalších 8 až 12 hodin. Proto můžou využít vlastně připraveného podnikání v rámci síťového marketingu. Někdo vymyslel produkt, někdo vymyslel marketing, někdo udělal zázemí, někdo otevřel pobočku, někdo to tady spravuje, někdo tady dělá. Rozumíte? Vy máte k dispozici vlastně za pár šprdlíků, teďka to řeknu, jsou to tisícovky. Možnost rozjet podnikání s prémiovou společností, která vstoupila v srpnu na český trh. To, že se jednou dožijeme důchodu mnozí, drtivá většina lidí, a firma vám ho může krásně ještě dotovat, že si můžete odkládat na důchod a mít 100% zhodnocení vlastně vašeho příspěvku. Já jsem dělal tady investice, takže jako mít 100% je jako fakt moc pěkný. Jo? Tak se na to zeptejte toho, kdo vás vlastně jsem pozval a chtěl vás oslovit s touto příležitostí. My samozřejmě, já jsem offlineový člověk, já jsem jezdím na tyhle fyzické schůzky, protože to je offline. Jo, já chápu, že si to každý chce natáčet a postovat všude a nedělat tu práci, jo, že se to jako udělá samo, ale ono se to úplně samo neudělá. A ono těch hvězd internetu ta stolik není, ale kdo ví, jestli jsou zase inspirující osobnosti, abyste vlastně tím zlížili. Když pak ale máte možnost s někým fyzicky pracovat, tak si řeknete, tohle je pro mě inspirativní člověk, v jeho přítomnosti bych chtěl často být. Z jeho vlastně energie bych chtěl čerpat, z jeho moudra bych chtěl čerpat, z jeho zkušeností bych chtěl čerpat a posouvat se sám dál. Takže ten offline business pro mě je velmi důležitý, že se potkáváme fyzicky. Ale na rovinu, my jsme obří firma, která je nově v Česku a podívejte se, za stolik nás tady ještě není. Prostě lidi to zatím ještě nechápou dostatečně. Je to v pořádku, proto je to příležitost. To, že tady je málo lidí, já vidím jako ohromnou příležitost, kterou buď to využijete, anebo ne, je to v pořádku. Ono se to totiž nějak udělá a bude to velký i v Čechách, jak to říkala Karla. A buď to bude s váma, nebo bez vás, je to taky v pořádku. Jo? Ono to bude. Když to může být v Německu, když to může být prostě v Bulharsku, když to může být kdekoliv jinde na světě, v 50 plus zemích, a je to tam v mnoha zemích jednička, tak proč by to nemohlo být velmi úspěšný i v České republice? Z jakého důvodu to mělo být neúspěšný? No jedině, když to nebudeme dělat. No tak nebojte, on přijde někdo, kdo to začne dělat. On dříve nebo později přijde někdo, kdo to začne dělat a bude úspěšný a možná bude úspěšnější než my všichni dohromady. Já si pamatuju, když jsem školil děvčata v jiné firmě před mnoha lety a oni dneska zůstali v té firmě, ve které já jsem kdesi skončil a oni jsou na vrcholu. Vydrželi to, jsou tam 15 let, vydrželi to a jsou fakt jako topky. Dělávají miliony měsíčně. Jo? Ale otázka je, vydržíte něčemu věnovat čas rok, 2, 3, možná i 5, abyste se měli svobodně? A teďka myslím, ta fakt neskutečná svoboda, čas, peníze. Protože zdraví je jasný, to si dokážeme vypít.
Jo? Dříve nebo později na každého člověka zabere produkt. Dříve nebo později, já tady nechci teďka mluvit o produktu, ale dříve nebo později pro toho, kdo vytrvá, zabere i ta příležitost. A jestli to bude 1000 euro měsíčně jako druhý zdroj příjmu, nebo jestli to bude 5000 euro měsíčně jako superový prostě biznis, anebo 20 000 euro měsíčně jako skvělý podnikání s pasivním příjmem, to je individuální rozhodnutí toho člověka. Vy se vždycky rozhodnete, jestli to chcete. A když víte, co pro to máte udělat, tak to buď to jenom uděláte, nebo neuděláte. Když jiní lidé, kteří s PMkem pracují 10, 20, 30 let, vám řeknou, jak jim to funguje, vy vidíte vlastně, co je možné udělat. Tak se jenom potřebujete říct, a co jsi dělal? A jak dlouho jsi to vydržel? Někdo rok, někdo 5, někdo 10. Protože se mění i ty naše potřeby. U děvčat obzvlášť. Dneska se můžete chtít rozeběhnout do biznisu. Jo, my máme vlastně tyhle ty moderní, to vidíte, já mluvím, ty vole. Jsem zase filozof, co? A se omlouvám, tam byly jako ikonky, jo, že prostě jsme moderní firma, máme nějaké aplikace a takovéhle věci. To si, já jsem offlineový člověk, mě to nezajímá vlastně. To je vlastně jedno úplně. Jo. E-shop funguje, můžu si sem koupit prodejně takové produkty, co mě nějaká aplikace, pardon, jako, jo. Já neřeším aplikace, ale jsem vice prezident. Jo, takže já řeším ten biznis jako takový. Jo, ne zrovna tu aplikaci. Ale je to skvělé, že vlastně lidem, který tam mladina, že jo, jako online svět a tak dále, že si to zapnou na mobilu, paráda. Jo? Ale vy se můžete rozhodnout, jak se zapojíte do toho. Buď jako klient, nebo jako team partner, nebo jako manažer. Jsou tady červený číslička, pozor, no, to je důležité, jak je červený, jak je to důležité. Když se rozhodnete začít jako manažer, máte o 50% větší vlastně výdělek nebo úsporu, než ten, kdo se zapojí jako team partner. Je to 50% rozdílu, protože mám buď to slovo 20 nebo 30%, je to taková matematika. Všichni jste školou povinný byli, takže matematiku znáte. Jo, jestli něco stojí 20 a něco 10, tak je tam 50%. Jo? Dá se to. Tak. Vy se můžete rozhodnout začít jako manažer a zase je to matematika. Ono totiž vydělat anebo ušetřit je taky fajn. Když něco vyděláte, dá se to spočítat, ale zároveň když něco ušetříte, dá se to spočítat. A když vlastně zvolíte tu nejefektivnější cestu, jako je pozice manažera, kdy mám 6 optimálních setů, o kterých tady vlastně byla kolegynka a mluvila, že to je ten základ, ranní a večerní drink, tak ty máte 6krát. Ten důvod, proč je to 6krát, no, je to o jednoduché duplikaci. Jestli já si vypiju svůj produkt a firma mi říká, dej možnost 5 klientům si ten produkt koupit a nic jiného než 5 klientů, ať naučíš někoho jiného tohle udělat, a 5 klientů a 5 klientů a 5 klientů, takže nemusíš mít 100 klientů. Ale 5 lidí, kteří se starají o sebe, kteří chápou, že je důležitý zdraví. To je klient, který běžně stejně utrácí peníze v lékárně, na e-shopu nebo na televizních obrazovkách, když vidí nějakou reklamu, že se podaří v noci být lepším mužem. Jo? Tak si koupí něco na internetu pak. Prostě lidi kupují produkty, které jsou podpůrnými k čemukoliv a koupí toho za miliardy korun v České republice. Otázka je, jestli jim to funguje. My jim dáváme 30-denní garanci vrácení peněz, kdyby jim to náhodou nefungovalo, nebo nedej bože nechutnalo. Ale jak tady říkali dámy, náš produkt skvěle chutná a já jako chlap třeba ocením i kosmetiku. Jo? Pro mě to je jednoduchá záležitost. Namažu jedno, namažu druhý a odcházím. Jo? Nemusím 20 minut trávit v koupelně a v kosmetickém salonu. Jo? Je to jednoduchý i pro chlapa, natož pro ženu. Takže to, že můžete mít tento set plus nádherný produkty zdarma, který využijete právě jako, já vlastně dělám ochutnávkový biznis. Já dělám ochutnávkový biznis. Znáte někoho, kdo chodí na kafe? Že jo? Já už třeba od léta kafe nepiju. Na to máme jiný druh kofeinu. Zeptejte se těch lidí, kolik jim vydělalo to pití kafe. A zeptejte se někoho, kolik jim vydělalo pití jiného kofeinu. Protože vy si můžete zvolit, jestli pijete tenhle kofein nebo tenhle kofein. Když už chcete pít kofein, aby vás to nakoplo trošku. Vy ho můžete dát ochutnat, lidi to poznají, třetina lidí hnedka do pár minut vlastně cítí nějaký nával energie, nebo třeba i to začervenání, jo, nebo za to vybrování, to je v pořádku.
To můžete vždycky krásně o tom povídat, proč to tak je. Ale ti lidé vlastně ucítí na vlastní kůži efekt toho produktu. A když jim pak dáte dáreček ve formě třeba jednoho pytlíku na ráno na večer, tak většinou třetina lidí vám druhý den volá, že se buď to vyspali, nebo vykadili, anebo že měli celý den víc energie. No co? Víte, je to pravda. Víš si, buďte rádi, že jsem to řekl slušně. No se to totiž s tím vyspalil, mu je daleko líp s jiným slovem. No? A tohle je nejefektivnější způsob, jak začít podnikání. A když to vezmete úplně jednoduše, je to nějakých 12 960, 13 000 korun za kilometr. Začít biznis, kde máte e-shop k dispozici, kde máte prodejnu k dispozici, kde máte zaměstnance k dispozici, kde máte překlady k dispozici, kde máte funkční produkt, ověřený produkt k dispozici, ověřený marketing k dispozici za 13 000 korun, když jste si koupili produkty skoro za 20. To je vlastně jako start podnikání bez jakéhokoliv rizika, že? Jediný je to rozhodnutí, že to chci dělat. A pak je to otázka, jak dlouho jsem ochoten to dělat. Nejlepší je, dokud neuspějí. Jo? Nejlepší je, dokud neuspějí. A ten úspěch si nalaďte sami. Jestli to je 5000 přívídělek, 100 klientů, kterým pomůžu, 2krát do roka dovolená, to je úplně jedno. To je individuální. No a samozřejmě, kdyby byl někdo opatrnější, nebo v dnešní době si řekl, ty 13 000 nemám, ale 3 dám, tak si vezme jeden produkt, vyzkouší a začne pomaličku budovat svoje podnikání s PM. Je to budování podnikání, který prostě může vás osvobodit. Dříve, než se stane to, že se řeknete, vyhodili mi z práce, už jsem moc starý, jdu do důchodu a tak dále. Takže být připraven, než překvapen. Vy se můžete klidně rok učit jenom, jak to na ten biznis dělat. Protože máte svou práci, máte svůj důchod, máte svoje prostě zaměstnání, máte svou mateřskou. Klidně se to rok učte. Nikdo na vás netlačí, že musíte zítra být vice prezident. Jo? A jestli na vás někdo bude tlačit, tak ať si tlačí. No. Vy se stejně rozhodnete sami. A ještě tady máme takový program pro mladou generaci do 25 let, vysloveně začít s tím, já říkám, nazvou energetiákem. Vysloveně začít, to je do 2000 korun. Začít podnikání do 2000 korun. Pro ty mladý, jo, na univerzitě. Jak to tady říkala vlastně slečna? Nebo kdo to tady říkal? Že, ne, to byli ty kluci. Lepší soustředění, jakoby ve škole. Jo, líp se učí řidiči. Jo, lepší prostě fakt jako pozornost. To všechno se v životě hodí. Mít víc energie, být víc vyspalý, mít silnější imunitu. To se všechno v životě hodí. Jo? Obzvlášť s podzimem. No a to podnikání se dá rozjet vlastně úplně jednoduše. S touhletou taškou na peníze. Jo? To stojí 520 korun, máte tam všechno, co potřebujete, abyste mohli efektivně dělat biznis. Když náhodou nevíte jak, tak si to tady přečtete. Tady brožurka, ona vám to řekne, co máte dělat. Když máte někoho, kdo vás osobně s ním seznámil, tak on vám poradí možná ještě efektivněji. Je to jenom o tom čase, který tomu jste ochotný dát. No a jak se můžete zaregistrovat? No jednoduše online. Jo, nemusíte vyplňovat žádnou nikde smlouvu, podepisovat žádný papíry. Prostě ťuknete, napíšete 5 minut, můžete klidně jít teďka a využít akci, kterou máme dneska vlastně, protože tady máme ten závěrečný meeting. 5+1, to znamená, koupím 5 produktů, dostanu 6. Na cokoliv vlastně skoro to je. Jo? Je to vynikající, efektivní prostě start, že můžete mít vlastně svůj produkt zdarma, že? Protože jich 5 prodáte někomu. Ale pozor teďka, nestažte se s tím slovíčkem prodávám. Spíš prodejte sami sebe, svou vizi, svou filozofii, svůj příběh. To se naučte prodávat. Ten produkt vlastně si lidi koupí sami na online, na e-shopu nebo tady na prodejně. Myslíte, že dospělý člověk zvládne dojít sem do prodejnu a koupit si to tady? Myslíte, že to dospělý člověk zvládne, jakože prostě vystoupí na metu na Bčku, prostě tady vleze do dveří, dobrý den, abych chtěl tady ten krém, zaplatí a odchází, jakože to dokážou dospělí lidi. A myslíte, že dokážou lidi koupit si něco na e-shopu? V covidu se to ukázalo, my jsme 3krát vyrostli. Z 800 milionů na 2,5 miliardy přes covid, protože se lidi naučili kupovat online. A dokonce i starší lidi, kteří dřív říkali, já nechci mobil, to nebudu potřebovat, nebo já nechci počítač, to nebudu potřebovat, e-mail nezakládej. To dneska i babička posílá dětem svoje fotky, jako pekla velbovku.
Prostě funguje to tak, že ten pokrok vlastně nezastavíte. Jo? Ale že ho můžete kombinovat, ten offline s onlinem, můžete. To je úplně jednoduchý, samozřejmě. Můžete si zvolit tu cestu, která je vám blížší. Takže já si myslím, že každý z vás má vnitřní pohnutku, proč něco začít dělat jinak. Něčemu se věnovat, aby jsem se měl v životě líp. Abych se měla v životě líp. Protože si to zasloužíte. Jsme tady vlastně jenom jednou v této podobě. Tak ať jsme v ní nejvíc, jak můžeme, spokojení. A vemte to, že jestli máte nějakou práci, která vás třeba i baví, to vůbec nevadí. Tohle to můžete brát jako extra něco, že třeba pomáháte lidem. Nebo že si něco přivyděláte, abyste měli 3. dovolenou, kterou si teda vlastně můžete dovolit. A tak dále. Protože děti, když se třeba rozhodují, jaký sport budou dělat, oni chodí na hokej i na tenis. Až teprve po čase se rozhodnou, co bude pro ně. Jo, oni zkoušejí fotbal i hokej, protože ještě nevědí. A vy dneska taky nevíte, jestli to pro vás bude nebo nebude. Tak to je potřeba začít testovat, zkoušet a dát tomu nějaký čas, tomu tréninku. A jestli jednou budete hrát ligu, anebo jenom si prostě budete s kámošem začutat a pak půjdete na pivo, to je podobný tady. Buď budete vydělávat velký peníze, malý peníze, nebo budete dělat radost hodně lidem nebo málo lidem. Ale důležité je, že můžete udělat něco pro sebe. Mít kvalitnější život s kvalitnějším produktem, s prémiovou společností, s prémiovým zázemím, tak jak budete chtít vy. Tak vám přeju hezký Vánoce a hezký večer. Děkuji, Oldo, bylo to krásné, vyčerpávající. Já jsem viděla, jak ty mozky nám tady někdy šrotují, že jo, každým slovíčkem člověk přemýšlí. A já bych vám chtěla, milí přátelé, ukázat, že opravdu to podnikání jde. A že už máme v České republice úspěšné lidi, protože za měsíc 12. máme, podívejte se sami, sice ta čísla nejsou trojciferná, čtyřciferná, jako možná celosvětová nebo někde jinde, ale abyste měli přehled, jak to vlastně v Čechách funguje. Po 11. měsíci jsme měli 89 manažerů. Viděli jste ty schůdky manažerské a tak dále. Z toho 42 bylo nových manažerů. Sales manažerů máme 12, z toho v tom měsíci listopadu byli 2 noví. Marketing manažerů 10, nebyl nikdo nový, ale máme jednoho nového mezinárodního marketingového manažera, který celkem aktivních v tom měsíci potvrdili titul 4 a máme 3 viceprezidenty, kteří v tom měsíci potvrdili svůj titul. Pojďme se podívat na to, kteří byli noví, protože možná vy, anebo někoho z vašeho týmu tady uvidíte. A toto jsou už všichni noví manažeři za 11. měsíc. Podívejte se, já ty jména všechna číst nebudu, ale pokud tady někdo takový je, kdo tady je napsaný, tak máme zde dnes připravený nejenom odznáček, ale samozřejmě i máme diplom a máme tady Petru. Peťo, gratulujeme, odznáček je váš, Janě, já poprosím najít certifikát. Já si myslím, že to je nádherná chvíle pro Petru, protože ona startovala, také tomu není tak dávno. A možná, Peťo, inspirace pro ostatní. Jaký ten start váš byl? A kdy byl ten moment, kdy jste se rozhodla, že opravdu jdete do toho biznisu jako takového a začnete více šířit ty své, dá se říci, nabídky, které firma nabízí? Tak pro mě důležitý bylo, že jsem během několika dnů vyřešila svoje několikaměsíční zdravotní problémy. To bylo opravdu jak mávnutím proutku, kdy jsem běhala od doktora k doktorovi, diagnóza po diagnóze a bylo to prostě takový, že během 14 dnů prostě jsem začala odepisovat léky, vitamíny, které vlastně už dneska beru jenom v rámci Power Cocktailu a Restoratu, což super. No a říkám, proč ráda vždycky doporučuji něco, co má smysl a opravdu funguje. Takže jsem se rozhodla, že půjdu do tohletoho biznisu, protože se mi líbí, že za pár korun opravdu, jak říkal Oldřich, mám nastartovaný vlastně biznis. Nemusím, dřív jsem podnikala v restauraci, měla jsem klub, mohla bych vám vyprávět o tom, kolik 100 000 se tam utopilo v začátku a kolik se tam utopilo, když jsem končila po 3 letech. Takže tohle je prostě pro mě příležitost se vrátit zase na vrchol a být ještě zdravá. Děkuju moc.
Krásně, gratulujeme a já bych chtěla Petře popřát, aby ten další její skok, který bude třeba už tento měsíc, ji posunul zase o žebříček víc. Já doufám, že jo. Gratulujeme a děkujeme. Diplom doručíme za chviličku. Je tady ještě někdo, kdo tady, máme tady ještě kolegyni jednu, tak pojďme, oceníme. Velký potlesk. Nejsem to já. Nejste to vy? Je to moje sestra Jiřinka Dvorská. Takže pro ní tady máme krásně jeden odznáček. My jí teď vezeme zrovna balíček a ona vezeme jí ten extra balíček, který je teď vánoční, akční. Ona je po operaci, je po operaci totální endoprotézy a druhá ji čeká příští rok. Takže chceme, a ona také kvůli tomu začala pít tyto produkty, aby té operaci buď ji oddálila, anebo úplně se zbavila vlastně toho problému s kyčlí. Takže je to také náš jeden z velkých partnerů, který řeší své zdraví. Tak držíme moc palce, aby to dobře dopadlo. Děkujeme. Gratulujeme. Samozřejmě všem, kteří tady jsou napsaní a nejsou tady dnes, budeme posílat jak PIN, tak samozřejmě certifikát poštou, můžete se na ně těšit. A já už překročím k našim novým obchodním manažerům, které máme 3. Je to paní Vlastička Procházková, Marie Mráčková a Natalia Serdiuk. A vím, že tady děvčata nejsou, my jim to posíláme zase poštou, možná Václavé potom pro Vlastičku bychom to mohli nějak před Katku poslat do Brna. Každopádně dámy urazily krásný kus cesty jako obchodní manažeři. V tomto 11. měsíce opravdu dosáhli svého nového titulu. No a protože jsem byla velmi, velmi napjatá, jak to dopadne do poslední minuty, Natálka Blanárová, kdo z vás ji znáte, ona tady byla předminule nebo minule, dosáhla nového titulu Mezinárodní marketingová manažerka, takže velký protest pro Natálku. A já tady Oldovi, Oldříku předám před všemi pro Natálku certifikát i s pinem. Natálka se sluní v krásném Španělsku, nemůže s námi být, ale možná bychom mohli říct si pár slov o tom, jak se to Natálce podařilo. Udělala to, protože se ono to bylo velmi zajímavé z toho důvodu, když jsme byli na jako soutěži, nebo na výletě za výherní soutěž. A Natálka, když přijela do Německa, říkala, hele, a to ještě nebyla ani MMko, jo? Ten den dodělá MMko. A ona říkala, hele, já dneska dodělám MMko, říkám, fajn, a pak tam poslouchala ty příběhy a takový motivace a říkám, tak já do konce měsíce, a to byl týden, jo? Já dodělám ještě to a já udělám i MMko. Ona normálně opravdu jako prostě do týdne udělala vlastně z toho MMka i MMko. Zaregistrovala si, já nevím, 8 lidí na manažerský balík. Sama, jako ani jednou nevolala. My jsme to rozdělili vždycky, takže vždycky volala, já jsem s ní pomáhala, tohle to udělala, zmákla to sama, jako fakt klobouk dolů. Sportovkyně, holka, rozhodla se a vlastně to udělala za týden, když to řeknu jednoduše, jo, z toho MMka vlastně. Takže fakt klobouk dolů, zaslouží si jako obdiv, respekt a uznání, protože to byl famózní výkon holčiny, která vlastně nemá za stolik zkušeností se síťovým marketingem, ale je prostě nadšená jako sportovec, opravdu, když si něco vytyčí, tak zatím jde. A doporučuji každému jako pak vyslechnout ty příběhy těch lidí, jak to udělali oni, kdy se můžete inspirovat, opravdu třeba s holkou, nebo jo, nemusíte to zase něco vzít ode mě, ale můžete slyšet právě třeba od ní, nebo od kohokoliv jiného, kdo dosáhl úspěchu a inspirovat se tam, protože to je individuální, vy se můžete s někým stotožnit, tam nemusíte, to je úplně v pořádku. Každopádně Natálce moc gratulujeme a držíme palce, protože další metou je pozice viceprezident a já vím, že se svým nadsazením a sportovním nadšením a soutěživostí ta Natálka dojde. No a milí přátelé, já mám pro vás několik klíčových informací pro ty z vás, co jste tady s námi už delší dobu. Kdo je tady s námi více jak půl roku? Krása! No já vám moc děkuji za věrnost a za lojalitu firmě po půl roce. Kdo je s námi více jak 3 měsíce? Ano. A kdo je s námi čerstvě? Měsíc? 2. Krása, já vám taky gratuluju. Já jsem hrozně ráda, že společně Českou republiku budujeme, protože možná pro vás, co jste tady dneska poprvé, to může být inspirativní, protože každý jsme začali v nějaké fázi, v některém tom momentě jsme zkrátka udělali rozhodnutí. A já jsem byla teď v Berlíně o víkendu a tam bylo 2 500 lidí, kteří udělali rozhodnutí
a dneska opravdu jsou úspěšnými, dá se říct, bohatými po všech stránkách lidmi, ať už zkušenostmi, tak i spokojeností i finančně. A tam nám v tomto Berlíně Rolls-Royce nabídnul několik dalších úžasných motivačních programů a možností pro růst podnikání. Já jsem některé informace, které jsou relevantní pro Českou republiku, přivezla, ráda bych to s vámi sdílela. Ale samozřejmě jsou to jak informace lokální, teda globální, tak i lokální. A já začnu těmi lokálními, protože to vás možná bude teď v těchto chvílích zajímat nejvíce, protože jsou Vánoce a jsou již za dveřmi. Příští týden v neděli všichni se sejdeme pod stromečkem a budeme u krásných nazdobených stromů. Tak my už tady samozřejmě v kanceláři přemýšlíme o tom, jak to do těch Vánoc všechno ještě perfektně zvládnout, aby opravdu jsme měli jistotu, že vy a vaši zákazníci dostanete 100% podporu z naší strany. Ale naše síly jsou také jenom limitované, protože jsme závislí na České poště a GLS a na jejich službách. Takže pro vás dva velmi důležité termíny. Máme dnes 100% potvrzené, že pokud vaši objednávku pošlete nejpozději do konce tohoto týdne, což je 15. balíček dostanete ještě do Vánoc. Já osobně, pokud bude krize příští týden, bude zákazník někdo, kdo bude chtít okamžitě ještě něco nakoupit, doporučuji. My jsme tady zde až do 22.12. do 5 hodin. Můžete kdykoliv přijít, kdykoliv si tady nakoupit, hned si to odnést a tím pádem mít ty výrobky ještě pro ty opozdilce, co řeší Vánoce na poslední chvíli k dispozici. Od příštího týdne budeme všechny balíčky lepit těmito páskami. Často se nám stává, že nám balíčky některé přichází rozlepené a my pak nevíme, jestli jsou vykradené, jestli tam je něco, není něco. Takže začínáme lepit našimi brandovými páskami. Budete mít jistotu, že jsou tím pádem od nás a pokud uvidíte jakékoliv poškození, roztržení, přelepení, rozříznutí, bude to na reklamaci na Českou poštu nebo GLS. Osobní odběry od 1.1.2024. Hromadí se nám tady spoustu osobních odběrů, které tady třeba jsou i 2 měsíce nezaplacené. Bohužel my už v tomto nastavení od 1. nebudeme moc pokračovat, protože máme i nějaké interní procesy, které musíme v rámci zpracování objednávek, zpracování plateb a také samozřejmě i k účetnictví sledovat. Takže pro vás informace, co budeme zavádět. Každý, kdo si objedná zde, si bude chtít zboží vyzvednout, to znamená přes osobní odběr. Hned po zpracování objednávky budeme odesílat SMS a e-mail, že vaše objednávka je připravená k vyzvednutí. V momentě, kdy tuto SMS-ku získáte, můžete kdykoliv přijít do 7 dnů. Protože den před tím, než vyprší ta lhůta 7 denní, budeme posílat ještě jednu SMS-ku s e-mailem, že už bohužel je to 6. den a že už máte pouze 1 den na to, abyste tu objednávku si vyzvedli a měli jste možnost tím pádem